A my si dáme kategorii poetickou. Kategorie poetická spočívá v tom, že se mluví jen ve rýme. Verši, lepší. Verši. Verši. Tak. Bláznivý student. Strašně pěkný pravokres. Vypadá to jako na vybranou, lehce intelektuální, introvertní ženu. Jestli by mě mohla potom potkat před vchodem, byl bych těžký. Hledám něco podobné. Takže poetická na téma bláznivý student. Dáme si čas 3 minuty, dám 3 minuty, budou dobrý. 3 minuty, prosím. Ty jsi ten student bláznivý, co píše na papír plesnivý. Ano, to jsem já a to jsou moje boty. Tančíme spolu každé ráno do roboty. Slyšela jsem o tobě již hodně. Jak dokážeš lovit verše i podně? Býval jsem kdysi dobrým potapěčem. Takže stejný suchozemský červ bodl mi do skafandru mečem. Ach, neříkej ta hrůzná slova. Už se mi točí hlava zasa znova. Tak dal jsem se raději na studia, neboť studia jsou nejlepší studia. Soudní rým, tak je rým. Ano, jsou tam milá ľudia. Že? Paže! Je to jak pro ženy, tak pro muže. Což tak krásného dne tu děláte? I studuji to a tam, však to znáte. Já jsem ten, co tě proklál mečem. My to spolu tak trochu pečem. Jejde nám, Gujardo, co ty tady? Já tady čekám na tebe a... Ale co ten tady dělá? Jen jsem ho potkala, že jsem o něm hodně slyšela. Ale ty jsi jen moje, to jsi nevěděla? Věděla. Já tančím si tu na svou ekonomickou fakultu. A teď si tu připadám jak na řeznickém pultu. On je okolo šel, tak nevěděla jsem, že bys tak křičel. Dnes každý říká heč, já mám v ruce meč. Seč! Nedělej mi z toho skeč. To je těžký, podruhý to do mě napere a to pak mi každý může říct nepreč. Nepreč. Máš to úplně skrz? To bylo na jeden brz? Nelíbí se mi u tebe takové násilí. Já asi propadnu panice, vždyť já mám za týden státnice. Úspěchu dosáhneš jedině pílí. Potoky krve sílí. To abychom se pomalu napili. Krve? Jeho? Bláznivé? Nejde poetickou, jo? Vidím vaše krky žíznivé. Takže prosím, budeme hlasovat.